the beige expands between the two extremes. Reality begins to flicker. Tak vás zdraví Diesel a já jsem zapomněl poslat mikrofon, tak ještě chvilku počkejte. Tak už jsem tu. Tak vás zdraví Diesel, zase ho zapaříme a vás je tam u hry Command & Conquer Generals, kdy hraju za Čínu, hraju kampaň, hraju toto aktuálně třetí mise, kdy mám za úkol zničit tuhle přehradu. Zatím to vypadá snadně, že ano. Jediný problém je v tom, že jakmile zničíme tenhle tu přehradu, tak začne hrozně moc pomalu otíkat voda, takže musíme ho zničit co nejdříve. Co se týká tohle malého útoku, co mi vždycky provádí, tak já jsem si tady chtěl udělat ty dragon tanky, aby mě to trošku helflo, ale koukám, že to moc nepomáhá, takže pošleme miny. Když se nahodíme miny, jak už to bude v poklidu a... A, koukám, že přehrada byla prolomena. Tak. Tak. To bychom měli, jo. OK. Tak. Let's build. Tak. Oni jsou tady. Tady je nějaká část, tady jsou nějaké tanky. A my tady máme miny. Já se musím podívat, jestli nahráváme, protože... ta hra mi dělá takový problémy ve smyslu toho, že... toho, že vždycky si pustí třeba nějaká animačka nebo cokoliv takového, tak... Počkej, tak jo. Tak mě vlastně zůstane třeba bílá nebo černá obrazovka, jo, což je úplně hrozný. To vám nechci udělat, takže proto... Já nechápu. Tak, co tady oni dělají? Jo, oni chodí přes ty miny, jsou úplně blbí. Koukám, že si mi trošku změnil kurzor. Tak, to tady necháme. Ty China tanky přesuneme sem. Změnila míč úplně. Ukazuje přesně jak pojede, jo. Jo, ty plánováč, aha, attack move. Takhle, attack move. Proč ty to ne to, a ty co, jo, a ty holka. Už to je normální. Začni cashovat. Cash. Aha, for enemy structures, tak to jasně, vole. Tak, uděláme hezky na tančíky, to se vždycky hodí a navíc dneska v této misi poprvé využijeme, víte koho? Migy. Čínské migy dneska využijeme a doufám, že využijeme docela dobře, protože se tady hodí, musíme zjistit, jak nám rychle dropuje ura, docela dost rychle. Takže se musíme připravit na to, že to za chvilku půjdou GL. A to se nám samozřejmě nelíbí, že jo. My si postavíme už teda ten radar, abychom konečně viděli na mapě, abych mohl, protože nevím, tady jako šipka má to skáče jako po jednotkách, takže úplně to není jako sice jako StarCraft, ale i tak. No a mezi tím, co tady jako tak budu, tak se třeba, já nevím, budu kecat o nějakých blbostech, protože nevím, co bych tady k tomu měl doplňovat, možná, že se půjdu podívat dolů. Výborně, konečně máme minimapu, tak se takhle hezky můžeme dívat. Tak, tohle to a sem. Tak, máme tady první čínský tank, jmenuje se, myslím, že to je Battle Tank, se jmenuje Battlemaster, teda Battlemaster. OK, OK, Battlemaster. Tak, já nevím, no, tak tady ta budova to mě zajímá, víte, že se to docela dost stenčuje. A já si myslím, že jak odrazíme první útok, protože pošlu určitě artilérky na útok. Tak... nebudu mít takový problém, samozřejmě se zařídíme migy. A udělám si jim jich víc, protože vím, že oni dělají docela slušný bordel. Tak, uděláme dalšího Battlemastera. Dělej... Jo, a už můžu hack centrum, nebo ne? Nemůžu jak centrum. Nemůžu jak centrum, dobře. No, tak třeba, nevím, co si za poslední dobu děje, ono se stačí podívat na můj osobní kanál, jmenuje se CZ. A ještě upozorňuji, byl by vhodné, kdybyste se třeba i podívali na... na startovač, protože...
Je to opravdu, opravdu dobré, zatím sice tam už teďka moc taky ohlasy nejsou, ale já si myslím, že to časem nabíde. Já tomu stále věřím, jenom si tomu musím věnovat a já se tomu budu věnovat, takže snad dívejte. A ký výborný, už tady máme Megizelitr, teda ale jsou drahé jak hovno. Tak, tady tohle to ty Gatling Tank, jak se jmenuje. Jo, tak to může, vole. Dělejte, teď, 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 teď. Kurva, pozdě. Zapte to, ty vole, je hrozný. Až teď to dopadlo, vole, jo, ze spostravkyni, vole, ne? Ty vole, co padá, yeah, teď jo, teďka jde tady tohle, co tak nasolíme. Tohle, a teď si je tak to čím vyspálíme. A mu říká, vole, boj, hele, zbytečnej. Umřeš? Neumřeš. Tak umřeš teď. Je se. Pss. A je po ně, vole. Žádný problémy tady nechcu. Mini poslat. Tak. Uděláme si jinou migáčka. Tak. A teďka, když už tady máme tak uklizeno hezky, jakože už neočekáme od nich útok, tak se půjdeme podívat dolů. Protože pokud si mi tak v animačce se ukázalo, že tam je nějaký zdroj skladiště, nebo jak jsem to říkal, prostě ve smyslu, prostě peněz, že jsou buď prachy, ty zelené, hnusné prachy, za které kupují tady ty šílené tanky. Tak, jak pro. A, tady jsou. Provedl jsem malý upgrade, nyní už konečně vidím, kolik přesně nahrávám, takže už se nestane, že bych hrozně přetahoval. Jak to bylo předtím vždycky. Což bylo hrozně divný, takže já si vždycky pokusím to nějak rychle dohrát tu misi, abych mohl ukončit a hnedka nahrávat třeba další dílo, takže si to urychlí strašně moc. Tak. Teď se půjdeme podívat sem. Mission Objective, už máme dva. Už bych potřeboval toho druhého. Tak. Útok sem. To je první co, zbavím se těch tří tanků a nebudu se starat o most, že jo, takhle. Když se podíváte, tak oni dávají docela slušný bordel. Kromě jsou blbý, že házejí všechno na jeden tank a tady se bude, že Dragon Tank. Jo, tady chvíli koukám. Doufám, že to bude ty automaticky. Destruction due to spect. OK, destruction due to spect, tak. Ještě zkusím udělat takhle dva, že by, jestli to půjde, se potřebuji podívat, jestli se to vyplatí. A taky pošlu vole to útok, jo. No, počkej. Guard Air, vole. Takhle, vole. Oni tady budou hlídku, a když budou moc, což je dobrá výhoda, že jo. Musíme si nejdřív o ní postarat, a tam nechci vlítnout zbytečně moc brzo. Najít tam chybí určitě nějaké tanky ještě. Víte, že jich nikde není dost. Co tady je? Zautoč na toho. Tak jo, takže to takhle asi nepůjde, jak jsem si myslel. Zautoč. Andra, tak vole. Po taky má. Jo, aha, jsem z té budovy. No, nevadí. Tak. Vyletí do vzduchu? Ne. Seems like not. Takže jdeme na to. A my si s ním poradí po vlastním. Akorát tady ten Dragon Tank tam musí trošku dál. Máme dost peněz. A upgrade se ani uděláme hezky, vole. Teď se to rozhostí úplně bylo brutálně. Mission objective. Destroy the GL base. Tak, začali jsme úplně špatně teda. Ty se úplně posun dál. A jdem, vole. Let's battle. Tak. By the way, nebo co to říkal. Jo, on the way, takhle to myslel, ne by the way. Jsem se spletl. Tak. Je ten Dragon Tank, vypal trochu. Tak, vidíte, jak to prostě. A už máme modrý nápal, vole.
Doufám, že tam dosáhne teda ten plán, abych to mohl vytenčit. Aha. Ty vole, vypal to, vypal. Ty vole! Ty ajzli si to vzali do hrobu, ten tank. A support. Tak takhle teda, vole. A takhle, vole. A takhle, vole. Zajímá totiž jezdí, jo, tak. A už se to chystá tady na nás. Výborný, jeden útok teď je mohle a pohodička. Tak, tady to je hezky výborný, úplně hezky se načlo. Unit lost. China, Andra, tak, tak, vole. Kreten. Tak, co tady má? Aha, vole. Dobrý, co jdou? No ty vole, on vypálil jednu raketu a je po mně pomále, vole. Co ten Gatling tank tady jako? Ty vole, ty to tady zapal, hajzle, vole. ZAPAL TO! Ty hajzle, zapal to, dělej! Ty vole, to zapali opačně! To je takový kokot! Ty vole, ten kokot to vypálí v obráceně, vole, já myslím, že ho zastřelím asi, vole. To je takový blbec, vole, nemám to, já potřebuji dělníka. Tady, vole, udělej další tu váru na ty sračky, na tanky, vole. To je takový kokosák, vole, že to není možný. Ach jo, vole, já nechápu, jak může mě někdo tak blbej, vole. Blbec se odpalí později ještě, vole. Myslím, že se zeseru asi. Tak, co tady máme dál? Mám, že objevili jsme základnu, vyplná takových skurvených tanků. No, tady bojovisky. Structure is complete. Tak, se posunte teda rychle. Takže hodně Gatling tanků předpokládám a hodně tělec těch, vole. A nějaký Dragon tanky a nějaký tady Gatling tank. Vy. Oni to tady hezky likvidují, to je hezky. Zautočte na něj sice, abych měl zjít po dvou, myslím. Mám potřeba ještě jednoho, takže dívat. Tak. Výborně. Tohle bylo ještě těžká mise, předpokládám. Je, co mi teď dělá jednotky? Když tam nikdo nebude, vykreténí. Tohle není Zero Hour. Nějaké informace, pokud si myslíte, že budu hrát Zero Hour, tak kdyby se to dělal minulý video celý, tak najednou zjistíte, že budu hrát až do hraju celou kampaň tuhle, jo? Takže já to prosím vás myslete. Jo, není to zrovna milé, když mi tam na někdo napíše, a proč nehráváš si na hon? Jirino, proč? Protože jsem to ještě nedotočil tenhle z toho. Doufám, že ten guard tady bude fungovat dost dobře, vole. Koukám, že úplně na hovno. Kurva, když jsem myslel, že to stačí přes minimapu nastavit, ne vole, a ne tady jak kokot každou tu sračku zvlášť, tady máme plno tanků, vole, a ani od nich nevíme. Jdeme do toho, vole, seru na to. Tady máme úplně full upgrade vojáky, jak se s nima nesrat, že jo. Tak. Ty vole, oni přijíždí, ten čurák! Tak. Výborně. Aj, zle jeden vole zasranej. Tady. Ty vole. Je už jen zasranej. Kde mám ty letadla? Čekaj. Co je vole?
Ty vole, proč buduje Gatling tank sám, vole? Proč? Že to nějaký demen skurvení vysvětlit. Unit lost, vole, to je furt, vole. Unit lost! Kurva jedna, sraná. A tak. Ty vole, těch tam jak nasranej. Ty ten Gatling tak má útočit do těch vojáků, vole, dělej. Ty piče, co tam je, že to střih do airu, vole, tady. Ty letadla tady pomalu chcípaj, vole, to je úžasný. Něco tady se udrží a když to dojde tohle, tak to všechno chcípne, vole. Stačí, že to tady udržíme, vole. Zalezte do toho, vole. Tady ten Dragonfire, vole, to se posune zpátky a už to fičí, vole. Akorát. Akorát jsem si nechal podpalit půlku svých lidí, vole. Do prdele. Dělej, produkuj tanky, ty hovno. Jdem dál, vole. Zapte je! Víte, čorák hodinu raketu a je po mně, vole. Ježišmarja, tak. Počkej, vole, už vím, vole, tak. Už se k tomu blížíme, vole, tak. Teď ty čuráci do toho. Tak, už to bude lepší, vole. China's Tank Division! China! Power of the China! Dragon tank, vole, začni dragon tankovat, vole, a to je co zhoří během chvilky, vole, jak se musím bát. We are the Red Guards, vole. Tak, pojď sem. Jo, vy možná nevíte míš taky, já jsem se na to zkoušel podívat a bohužel to jaksi nejde spravit, prostě ta hra je tak stará, že ten XP to prostě nedetekuje, takže se musíte spolíhat. Bylo to taky v lotru, takže a tam jste si nestěžovali. Takže je to tak. Tak. Kurva, zapte ho, vole. Čuráka jednoho. Tak, nic taky přesně to sem, to jsou totiž anti-infary, vole, a ty já potřebuji udělat. Dělat nejdřív. Tak, už to je dobrý, už se to všechno ustálilo. Jo, to tady je, vole. Zpátky, vole. Je tady hezky podpál, vole. Teď čuráku. Podpátky, vole. No to šlo, abych podpálil tu, tady tu síť, tady těm z těch sraček, vole, a s těma raketometníkama a úplně v cajku, že jo. Tak. Teď se na to můžu věnovat úplně plně, vole. Už není problémek, tady další takový ten čajna. Ten Dragon Tank. Ty vole, až si prdel, že ty hajze, vole, mě tady zabijou tady ti lenctí, vole. No, protože ještě Victorious, vole. Myslím, že já si chcípnu. Tak jo. Ať se podívám, jestli jsem to celý nahrál. A chvilka překvapení, jo, no. Tak já bych se s váma asi rozloučil, protože nahráváme sice 18 minut, ale já nechci riskovat, že nám to zase spadne. Takže já s tím se mějte a jdu hned na následující díl.